Takže paráda. Jsem tu. Jixeron. Nice, jsem si živě. Jupí. Nice, paráda. Takže. Už by to mělo jít všechno hezky. Minecraft už by se měl taky nahodit. A je. Jdeme na to, jsem tu. Ahoj, Molikseron. Ahojte všichni, ale zdravím vás. Jo, slyšíte radu, což je samozřejmě paráda. Pravděpodobně ze začátku bude chvilku další odezva, ale hned potom se to zase srovná. Minimálně podle toho, jak to je v poslední době. Takže si pustíme nějaký skvělý banger. A můžeme se jít prostě na to. No. Cos, jdeš Discord, zdravím tě a Discord možná půjdu později. Takže mě zdravím všechno, že? Teda nevím. Jo, jenom protože jsem mimo, aha, dobrý. Tak jo. Už by to mělo, Nikola se zdravím tě na streamu taky. Zdravím vás, 5 lidí takhle, to je parádička. Takže, už já napíšu IP. Pošli spolu si někde vypítu, a to budu se editovat, sorry, že otrvujeme, hele, není problém, hele, naopak je Riko, každopádně potom pošlu, a jo, kdo ještě nemá like, tak určitě dejte, zdravím 7 lidí už, ne tak na začátek, to je luxusní, jo. Dlouho jsem na streamu, každopádně. Určitě to bude super, jo. Paráda, tak jo, musím to. Ne, čipy, dobře, já dám něco jiného, já dostanu jinak ban, dobře. Je mi to jasný. Ne, dobře, jo. Dobře, opraveno. Pak už ale nebudu moci, hele, a je to nutný. Na sluch si je majitel? Paráda, každopádně na sluch se dneska nejdem, no. Když mám login, to se chci zvělat premium, hej. Já je nevidíte hru pořád, co to je? Vyřešíme, hele, není problém. Hudba hrozně řeve a je. A už vidíte hru, paráda. Tak jo. Já jedu.
Ok, jdu se nabojit, takže právě mám pocit, že úplně nefunguje. Ale dejme tomu, že... Jo, paráda, takže... Máme se ve Fredech, přijmi pos. Hned ti to přijmu. Zdravím 9 lidí na streamu, zdravím všechny. To jo, 9 lidí takhle hned na začátku, to je luxusní, ale... Ok, já se tě profem přidám. Hele, byl by majitel serveru tak hodný a poslal by mi sem do chatu IP. Prej neexistuješ, takže se tě... Ok, takže... Čiče už zdravím tě, 10 lidí. Mythical on top, přesně tak hoši. Půjdeš na Slux Plus? Dneska se ne, hele. I když možná taky se dostávám, Mikey 44, už jsem si myslel, že Mikey 99, ale zdravím tě na streamu, ale budu moc rád za like Arber, pokud ještě nemáš. Jo, že tak to je luxusní, takhle, yes, vedení zdravím. Funguje, tak já se to podívám, hele ještě. Čau, Kuba, i... Co? Kubak XD, aha, jaj, zdravím tě, ale to starý hodně dlouho nebyl. Každopádně budu moc rád za like odběr všichni. A jo. IP, hned vám poslouším. Čekajte chviličku, jenom IP vám hned seženu. Jak se máš? Mám se dobře. Mám odběr, to je důležitý. Scéna, jo, vidím, že je postižená, děkuji mě. Tu scénu jsem musel nějak něco s tím udělat, to je hrozný. I na dnešní stream jsem se hrozně těšila. Luxusní, jo. Takže. Máš jednu obrazovku? Je. Vidím, děkuji mě. Je, píšu. Ok, paráda a jo. Děkuji ti, Drezy. Ok, máte připlou IP, můžete se napojit, určitě bude mají to moc rád a vedení serveru, zdravím ty Drizzy a ještě si udělám reklamu a jdem rovno toho, je tady velký update na Mythical MC, takže určitě se napojte, stojí to za to. Ok, paráda, ale nevím čas z nějakého důvodu, to je docela blbý. Děkuji za odběr, Mikey 44, děkuji moc. Každopádně, že zítra pravděpodobně vyjde úplně topový video, doporučuji se podívat. Ale teďka verze 1.20.
Kamo, kdy budeš mít reklamy, Leon.cz, jako reklamy na YouTube, to se ještě chvilku počkám, jestli myslíš ty, no. Každopádně, jdem se vydat na serveru, protože mě nejsledí. Proběh tady obrovský update, je tady nové lobby, jsou přidaný jedné vajíčky na 1.9 PVčko, takže určitě zkoušíme, ale já jsem sice převážně 1.8 hráč, ale určitě to bude zajímavý. Wow, tak tady je lidi. Není zač, děkuji moc, hele, i tak, každopádně jo. Tady to jede ve velkém. TikTokery, YouTubeři tady jsou. Okej, není zač. Jo, a na YouTube budu mít reklamy, až budu mít 1000 odběratelů. Oni to teďka sice mějí, no, na 500 myslím, ale on taky nějaký divný trochu. Jsem to musím nějak líp podívat. Každopádně, kdo chce, tak určitě si můžete udělat tady resku a hrát tady, protože nudit se tady určitě nebudete, máte tady spoustu různých mechanik a úplně extrémně dobře vytvořený třeba roztopo, to je prostě šílený. Jo. A funguje to naprosto spolehlivě. Lagy? Jo, máte pravdu, ale jdu to opravit. Jo, já totiž mám 50 000 bitrate, to bude asi tím, ale. Takže vám děkuji vám za upozornění. Tak jo, už by se to nemělo sekat. A jo. Oh, já mám úplně skvělou funkci. Ne, aha, nemám. Mesiac? Cože? Ne, mesiac, potrička, aha, jedno. Takže, jo. Můžeme si tady udělat někde basecovala. Jdu se připojit, paráda. Budu moc rád. A samozřejmě vedení serveru taky bude moc ráda. Kdo je majitel, jestli se můžu zeptat? Drizzy. Když, hele, se napojíš na server, tak tam máš NPCčko Discord. Na lobby mám takový tušení a můžeš se napojit a napsat nějakou zamilovanou zprávu majitelovi. Jaký je server? Mythical MC, doporučuji. A zdravím tě na streamu, Zdeněk. Zdeněk 11, ale to paráda. Zdravím. Takže, tady je to moc pěkné, každopádně bych se šel podívat na ty jedna věnčky, protože přece jenom PvP hráč ten pravděpodobně a jo. Bude to asi něco lepší. IP, máš připlou. mc.mythical.mc.eu mythical.mc.eu a máš toho připlý. Já už se taky jdu připojit, paráda, hele. Drizzy, jestli jsi na stream, právě jsem ti se jednala 3 lidi na server, takže já myslím, že jsem kvalitní youtuber. Ale děkuju vám všem za to, že jste dorazili takhle rychle, děkuju, hele. Z toho mám fakt radost. A server jako jeden neuvěřitelně. Doufám, že má ještě dlouhou budoucnost, což samozřejmě předpokládám, že jo, podle toho, jak to tady jede. Máš dobrý video? Děkuji moc, hele. Každopádně zítra vyjde nový video a bude to úplná topovka. Takže doporučuji se podívat. A jo. Myslím si, že se to video fakt hodně povedlo, dělal to tak na půl můj střih, potom jsem si to sice ještě poměrně dost upravil, každopádně bude to úplně perfektní. Ano? Tak děkuji. Každopádně můžem Drizzy jít potom do kolu, třeba na streamu tady. Teda pokud budeš chtít. Pokud chceš, tak můžem klidně i teďka, jestli máš náhledu. Jde. Okej, tady to vypadá dost nadějně, nějaký diamanty.
No kam, tak to se mi fakt povedlo zase. Já jsem fakt profesionální hráč v Minecraftu. Klidně? OK, tak jo. Můžem teda vít dva, takže jo. Já teda vzpomenu dvou a klidně můžu mít dvou. Na chvilku. Tak je paráda. Já vypnu tu hudbu na chvilku. Máte to hezký. Hele, pan, můžeš poděkat tady majitelovi, každopádně. Jo, ten server je fakt dobrý. Doporučuju se napojit. Drezi, když tak volám ti. Teda pokud máš zájem, samozřejmě. Přijmeš request a po streamu ti to přijmu. Teďka bohužel, každopádně jo. OK, každopádně, já bych se asi tady udělám ještě jednu reklamu a přesunul bych se na ty jedavenčky, protože přece jenom PvPčka mám rád, takže myslím si, že by to mohlo být dobrý. Je tady teda ještě Skyblock, tak se na něj můžeme podívat, tak je to dobrý. Musím opustit stream, ahoj, bohužel, tak to je mi líto, každopádně, ahoj a děkuji ti, že jsi sem dorazil aspoň na chvilku, doufám, že máš, jsi tady zanechal like, ať se stream se než doporučuje. A zdravím tě, zdravím, hele, má to to fakt pěkný ten update, se dost povedl. Ale děkujem. Ale jestli chceš, tak můžeme jít teďka přímo na duely. Jo, tak jo, tak já jsem teďka na... Jo, tak jo, já jdu na duely. A jste vypnovaný už? Yes, půjdeš na X. Okej. Okay. Ono je tady hodně map, takže ono se to nějak střídá, takže jo. Teďka se zrovna dalo takové. A to je úplně perfektní toho. Hlavně nie, ale ty. Jaj, aha, dobře. Tak jsem zvědavej. Hele, jako... Já fakt... 1.9 PvPčko úplně nehrám, takže... To asi nebude žádná slava a toho teda... Není úplně profesionální. To já taky opravdu. Já mám rozbitej štít, no, tak to jsem asi tak... Já jsem měl jedno HPčko. Pínavý fight. Jo, to je content, no. Yes. Good game. Pojď ještě třeba s Mary, může to bude zajímavý. Dobře, můžeme vyzkoušet. Počkej, tak. Je to i Bedrock? Ale teďka v danou chvíli, to není pro Bedrock. A tak bohužel Mikey 44, třeba někdy v budoucnosti, jak máme. Každopádně, YouTube main, zdravím tě. Každopádně, jestli máte nějaké, skvělé zprávy pro tady majitele, tak můžete psát, no. Musí mít omlouvám okay. Vlastně je tu funkce, na survivalu je funkce, lomanonic. Jo, já jsem, no. To jsem si zkoušel předtím, to je úplně perfektní. Pojďme zkusit ještě něco, třeba, kombo, jak funguje kombo na jeden? Tady to je normálně, jakože je jedna smyškový. Jo, aha, no tak to má asi trochu blbou verze, no, ale tak nevadí. Ale ne, jakoby ono to funguje úplně v pohodě. Dívej. Je
Když se teďka nebude žívat třeba, víš, ano, to jako, pak bude úplně v tom. Jo, už chápu, no. Ale to máte jako dost dobře udělaný, no. Máme i plocky všechno. A jde se napojit z 1.8, že? Ne. No. Jej, tak dobře. Jako ono by to ani nebylo úplně kompatibilní, že jo, takže... No, chápu, no, to by bylo asi dost složitý udělat. Máš hodně zničený armor? No, ani ne, ale... Spíš mám pocit, že ten V-tap mi tady nějak úplně nefunguje. No, tady právě nefunguje. No jasně, no, na jedna... 20. Tak, pěkně. Ty máš podprůměrný skills v PvP, děkuji Zdeňku. Vážím se to. Tak. My se mohli zabít tím, že ti rupnu armor. A nebo mi dáš lomanoky. To teda kill, to bude efektivnější. Ale už nemám skoro helmu, no, takže. Já to mám všechno full skoro. Mě to dlouhý fighty úplně nedávám, no, to sumo je asi pro mě o něco lepší. To taky sumo, no. Jo, tak můžeme vyzkoušet potom. A jinak, jak se máš, mám se dobře, Molikorne, jak se máš ty? To jsou takové RPG partikly. Jo, jako má to vychytaný, no. A ty mapy a to lobby, vypadá to trochu jak na Quaplay, to lobby. Když asi, jako myslíš main lobby? Jo. Jo, to. To bylo dobrý kombo teďka. K tomu bych se nevyjadřoval to. Yes. Myslím, že máš víc těch jako armorů. Aha, jejda. Tak to třeba na Hypixel, teda na Hypixel, na Mindmanu není ani. Tak to bude nekonečný asi docela, no. Nejvíc načela, tak to jsem rád, Molikor, na to. No, ještě to dám. Jejda. Víc jak dlouho to bude fightit, ale už jako, už to trvá 4 minuty. No jako, tohle je docela na deal, no. Každopádně brzo bude na mém druhém kanále i video, kde bude soutěž o meč. Musíme se nějak domluvit, ten meč totiž tam nemám, už mám takový blbý pocit. Tak uděláme nové, no. Dobře, tak. Uděláme o festivalky. Dobře, tak jo. Sezónní klíč, takže ono jakoby je celkem rare. Chápu. Co doplnit hangry? No. Já ten armor nemám ani v polovině. Připadl se tady nějaký týpek. Paráda, ale jako to mi ani neříkej. Už se těším, až budu editovat. No neboj, Malikor, nemám pro tebe asi 5 hodin záznamu. Nice. Okay, já se k tomu nebudu vyjadřovat, to se mi vůbec nelíbí na to, jako... To jsou moje také celkem dlouho. Na kolik to je kolo? Na jedno nebo je nějaké... Na jedno, ale zkrán? Jakoby... Jakoby ale, že on, když tam nejde na ten V-tap, tak je to takové těžké. Jo, no, to...
Chápu, ale toho se mi teda vůbec nelíbí. Tak já jsem byl staknutej. No právě. To jako není pedání. Ok, to je na 20. Tam štěm široká armáda. Já už nebudu mít helmu, no. 5 hodin čeho, videa, kde se snažím zabít iHeart TV, který, kde nemám audio, takže to budu muset dodabovat, já už se těším. No dobrý, už nemám helmu, tak to je konec tohle. Vítám, kde ti je ropnou kalhoty a chestplate. Nebo už jako se dočkáš za chvilečka. Kde se dělám další týpek? Ale jako jeden, no mě, tak já mám se docela... Jo, teďka po updateu jo, to jako hodně vyboostilo. Jako dneska to nekleslo pod 10 dráčů. To je hodně slušný, no. Nejlepší na tom, že ani jeden z vás nemůže odepsat. No jako, to úplně ne teďka, no. Hele, zdravím, že tady Steve, ale... Ty už je moje boce budou pryč, takže už to máš, no. Já je ale tak to zvládnu? To nevím, hele, 5 hodin záznamu jsem tě ještě nikdy neposlal, molekorne. Dobré, už je airplay. Napsal, chci potom s tebou. Brikoneš, už by tě to mohla rupnout. Ještě, no, dobrý, okay. Koneš. Ej, guru, já jim hlám. Gratuluju. Ale, no. Ty, kity určený k tomu jsou asi lepší na tohle verzi úplně, jako. O něco, víš. Čekaj. UHC je normálně na 1.9 PV. Ne, jenom dva kity, to jsou na jedna osmičkový. Jo, ok. Tak jo. Asi X je nejlepší. No jo, tak já ti děkuju za rozhovor, hele. A jo, já se půjdu vědomo tady. Ne, tak. Čau. Jak si krystal, ne? Co jde? Ty hraješ, to je ne, X-ky. Jo, každopádně, jo. Teďka, teď když tak potom nezavolám ještě. Co nečekal, že jste partnu? Oj, dobrý. To nechám. To dovezí podělat tady na to. Čekaj. A jo, sorry. Ano, promiň. A jo, sorry, jsem se nedělal, nemyslel, že můžeme. Jo, já... Nějaký zmatený teďka, sorry. Dobrý, už jdem normálně, Steve. Potom můžeme jít ještě jednou, protože jsem... Došel nějak dřív. Tak snad Mythical MC pojede ještě, jako... Jo, mám to už... Teďka to mám předplacené do, už, do toho... do prosince. No jako, to musel být hodně drahý, jo. Všechny ty jako se... Jako jo, ale... Zvlášť ty duely. Ale teďka budou vycházet hodně často a budejte na duely. Jo, a co plánujete, hele, jestli můžu nějaký lík tady na stream? One shot? Ok, to zní zajímavě. Ale třeba ten Trident je celkem originální, protože ten jako nenajdeš na jako hodně PvP serverech. Mrknu na to, ale to jsem ještě nevyzkoušel. Že to je celkem zajímavý kit. Plus, kdyby si chtěl, tak můžem udělat tvůj vlastní kit. Jo, hele, jako vůbec bych se nezlobil. Klidně se můžem někdy domluvit na tom, každopádně teďka asi úplně ne. Bude blbý, až mě někdo bude porážet. No, ale se bude o něco psal.
zdravím M-Fox. Malikorne, proč píšeš místo co s čš? Co to je? No já se zabijem, musím se fajtit. Ale mohli bysme, nebo mohli bys, mohli byste udělat něco jako UHCR, ale normálně, až tady bude třeba víc hráčů, což předpokládám, že teďka s těma, kolik máte youtuberů, bude, tak byste mohli udělat jakoby, jako na sluce, prostě UHCR na 1.9 PAPčka. To je docela sranda. Já jsem napsal, ať vydrží. No hele, vlastně já teďka jako už tu už plánuju, to už je v plánu celkem delší dobu a asi teďka, buď tento měsíc nebo příští měsíc to máme v plánu zprovoznit. Ok, tak to se těším, ale to budu tady hrát pořád. Ale jinak bude brzy video ze serveru, nějaký propracovanější, než tamto to bylo. Tak. Dobrý, já půjdu teďka na duely. Dobrý, good game, Steve. Okay, Drizzy, já už půjdu se věnovat četu, děkuji moc za hovor a já tě když tak potom ještě zavolám. Ok, tak čau. Čau. Vypadá. Je to bylo pěkný. Ježíš, no tak jenom jeden háček, co máš za problém? Ne, já nemám žádný problém. Ok, každopádně, kdo chce, můžete jít proti mě nějaký. Jak se ten trident, někdo trident, pojďte. Píš tím pěkně. Já to už v životě nevím. Jej, tady jsou statistiky vypsané, tak to je dobrý. Aj. Pojďte trident někdo. Pot? Jo, díky. To doufám. Ne, já... Nebojím, Molikorne, nemám žádný problém proti tobě, já jsem hodnej. Kam, a tohle je dobrý, když to mě bude bavit, podle. Počkej, má to ten engine, že se mi to vrátí? Je dobrý. Molikorne, ale to vypadá jako něco, co mi maximálně nepůjde. Ale jo, tak to nevypadá úplně špatně. Ok, kámo, to se mi docela povedlo, to kombo. Já nevím, mě ty komba na 1.9 PVPčku připadají taky zvláštní. Ale, co děláš, pojď, fight. Aha, tak jo. Ale to je dobrý kit, tohle mě baví. Crystals? Tyjo, Crystals? Tak jo. Jejda, tak tady jsem asi trochu mrtvej. Mně se nejde připojit na Wi-Fi, takže jo, ok, v pohodě. Ok. To vypadá jako něco, co se mi fakt nedaří. Hej, já jsem v životě nehrál nebo jednou možná. Já nevím, jak se to používá. Ok, ty kámo, tak to, kdyby viděl majitel, tak mi dá permaban. Já vůbec nevím jako ten movement, jak... Oh. Co to bylo jakože? Ok, to se mi teda vůbec nelíbilo.
To je jedna. Ale jako, to jo. Docela fedal, no. Ok, zkusme ten tank někde. To bylo dobrý. Molikon neumí to snafot XD, co to je prostě. Pojďte někdo tank, kdo tady je. Zdravím 8 lidí na stream, zdravím ho, že dneska to je úspěšný tady. Já myslím, že to je Dreze. A jak ty jsi ale vtipnej. Pojď plus Crystals. Je jedna. Pojďte tank někdo. Chvilku prosím, já chci vyzkoušet tank. No armor. To je ale jako metal pěkný, no. Leon tank? Však já tam jsem. No tak, já jsem teprve ve školce, učím se písmenka a háčky. Je, no tak já vím, že jsi takový opuštěný, ne, dobře. Ne, promiň, já vím, stříháš skvěle videa, jsi úplně... Perfektní. Tam jak se nemůžu být 14 hráčů? Já nic. Jdeme se podívat na ten one block. To bude zajímavý, tam jsem ještě ani nebyl, mám takový blbý pocit. Každopádně, kdo je novej a nemá like, určitě ho dejte, ať se stream co nejvíc doporučte a zítra vyjde video. Teda pokud ještě molikon, hejbne kostru, až mu pošlu to video. Press S, ok, také. Dobře, reklama nesmí chybět. Ale jako tohle mají vychytaný. Jako mají to hrozně pěkný, mě teďka, ale musel teda ten tapet trošku nějaký jiný, ale... Ale to se opraví, to chápu. 12 je nejlepší, to je. Taky se učím editovat nějakého trospíka. Tak to gratuluju, ale asi máš nějakého dost pochybního učitele. Ale tady to pěkný, mám Nick. Nejkam, já jsem to zapomněl na full screen, já jsem zapomněl. Teda, nezapomněl, já... Já jsem to přeřekl. Je to schválně? OK. Tak nic. Co se, zdravím tě, zdravím na streamu. Zelda. Tady je to pěkný, jakože já sice Skyblock upřímně jsem nikdy moc nehrál, ale jakože to zpracování je extrémně pěkný. Když ti něco pošlu na desk, upřímně to ohodnotíš plus. Známe se asi. Tak asi jo. Mám se bát. Ne, ok, já jdu na ten survival, tam to bylo... Dobrý, ale jako 16 lidí to už na český poměr je fakt hodně. Parkour, o. Oh. Třeba už mám nějaký serverovej, no tak asi ne. Lomeno is? Jo, já jsem to pochopil, každopádně. Já jdu na tom survival, ten mě je podle mě fakt dobrý. Vždycky můžu... Ale děkuji ti, Drezi, za rovnou. Nice.
Historie, to je pěkný. Proč mám med doma? Jo. Zgil jsem medium, a proč? Ok, co jsi to napsal za toto chatu? Mě nebude mít ráda půlka serveru kvůli tomu. Hej. Jo, tady můžete ještě vidět můj aim, jo, je fakt dokonalý. Vidíte můj nick jako Subtuleon, nebo mi Drezy právě schodil rank? Máš to na disk, potom se na to podívám za chvilku. Ano, není, jde. Já jsem s tím nikdy nepracoval. Okay, já se s tím nemůžu hrát, radši. Takže až se to zapne, dáme fotku. Jak? Cože? A dáváme sušenku, já jsem asi něco nestihl. Já jsem něco vynechal. A bet, já hned tě přijmu žádost. Jenom až vyřeším tady ten trouble. On se s tím FPSkou, co to je? Wow. Tady čau. Wow, vlastně se to je. Sorry, musel jsem... Jo, ale jako to není úplně dobrý, já bych se chtěl ubydlet někde. Kamu. Bohužel musíme family friendly kanál to nepodporu. Kam, ale pokud se trefím vůbec. A to taky vás. Sorry, mám málo času, mrkneš plus. Dobře. Trochu se bojím. Plus upřímně. Je to klíčenka a budeme prodávat na naší akci. Jako je to pěkný, ale já nějak nechápu kontakt s tím úplně asi. Reálně je to pěkný, ale nechápu ten kontext. Kdo ti udělal tu náhledovku na stream? Dělal to ten jeden. Já ti přijmu to žádný, sorry. To udělal pan Vaflík, ale on to udělal přes nějaký program, takže předpokládám, že to nebylo nic těžkého. Ale jako je to pěkný. Takže předpokládám, že něco jako měla inteligence, ale něco trochu jiného asi. Jako nepředpokládám, že to bylo nějak těžký každopádně. Je to pěkný, tak jsem si to dal. Jenom to musím si oříznout zítra ještě trochu. Nechám, když jsem zabavl, tak. A to je pěkný. Ty FPSka nějak dropu, co to je dneska? Ty koně, to je důležitý zabít. Jinak jak se máte, kdo tady je nový hlan? Doufám, že se máte dobře, pokud ne, tak doufám, že můj stream vám zlepší na aspoň nějak.
OK, chtěl bych si udělat nějakou krásnou resku, kde bych měl krásný domeček a to na to budu se mít krásný místo, takže tady ne. To ale mohl bych jí těžit. Kdyby to šlo bucket. No dobrý, tak to nepotřebuji. Já počkej, já mám vlastně... Jej, na co se tady s tím štuju, však já mám lomeno fly. Ty FPSka nechápu, to jo, ale tak tady to je docela pěkný. To je pěkný, ale... Tady jsem ti k tomu něco napsal. Já se bojím. No ale, ok, podívám se. Ok, to jsem pochopil, ale já nechápu ten kontext, jakože... Jo, chápu, že to je prostě nějaká cedule, nebo prostě nějaký příběšek, jak jsi psal, ale já nechápu jako důvod, proč mi tohle posíláš, jakože, a hlavně jsi napsal, že se asi známe a já nevím teda, ale nevím o tom, že bych tě znal, nebo jako znám, že jako takhle, ale ze streamu, wow, jde, Jako vezmu se, že? Mám příkaz... Příkaz. Yes, lomeno Anvil, to je tak dobrý příkaz. Tam ještě ustřílí skeleton. Wow, ale Gerda, tyjo, to jsem dlouho neviděl. Jsem viděl na pozadí tak před rokem. Brz, nechce spolupracovat, prostě co to je? A už se rozpomněl. A další diamanty, já jsem si jich mám, nevšim, co to je. To je parádička. Jinak jako kejvky teda brutální, ale dia by tady mohl být víc. Jo, asi jen ze streamu. Ale mám pocit, že jsme chtěli párkrát spolu natočit. Točit? Co? No nic, tak se mění, cos? Asi čau? Já nevím, já jsem nějaký zmatený, já jde a další. Teda když mi Drizzy tady lítá před obočem a jenom myslím, že jsem plicuje. Ale jako ty kejvky, které už nejsou sice moc nový, ale tak jsou hrozně pěkný. Jakže to je fakt dobrý. O, další jde. Kam a ty tady předtím nebyly, podle mě. Drizzy. Čus. Kam a tohle zase jako hodně pravidelně. Čus. Aha, asi OK. Kdo je nejbohatší hráč na... Desátý. Tak to nejde moc dobrý. Staneme se nejbohatším hráčem. Staneme se nejbohatším hráčem. Ty FPSky nějaké dropou, co to je? Okay, ale tohle je fakt pěkný, ta kejvka. Ale chci si udělat nějaký baráček.
jestli tady někdo má to nějaké dřevo nebo něco, který by se byli ochotný věnovat, tak určitě mi pošlete tipa a ať se můžu postavit domeček. Jede, aha. Já jsem si musel říct na povrchu, já jsem někde. A dobrý, tady už. Ještě tady už je hlína. Už jsem tady. Nice. A tady je to pěkný. Jo, to je tady. To co je tam? Mám si postavit dům tady na tom? Nějakou bejsku? To je asi moc crazy, že? Další klíče za 25 hráčů. Takže kdo ještě není napojený, ale na stream, určitě se napojte, ať dostaneme nějaký klíče, a co to tady je? A farma. Je tady dneska. Danda. Já je to ten TikToker, ne? Luxusně. Okay, tady je Danda, ale já bych to chtěl někde na samotě. Wow, ruin portál, jo. Beru všechno. Ale jako, co je podle mě úplně skvělý, je, že už tady není ten, to, že musíte pít vodu, to je podle mě fakt super. Jako sice to byla zajímavá mechanika, ale já nevím, podle mě to bylo hrozně taky otravný. Wow, džungle. To tady bych si mohl poslat nějaký domeček. Nebo v džungle, na stromě. Kde si mám postavit dům, hoši? Já to jenom, ne, a jo? O, tady jsem na hrozně vzácný biom. A nějaký dům. Jdem na prohlídku. Neprobuguju, co? Ale jako není to, no, teda, no, dejme tomu, jako. A není to špatný. A tenhle bám je hrozně pěkný, to se mi strašně líbí. To je tenhle hodně velký. Jdeme se podívat dolů. Jak to ty sazeničky? Jo, to je sazenička, mám pocit. Tak jo, tak čau. To mi stačí. Počkat, to radši si vezmu ještě nějakou, kdyby náhodou. Aha. No tak si nevezmu, tak čau. To je hodně velký. A tady to pokračuje ještě. Tady. Strom z džungle, normálně jeden bambus, okay. To asi udělal nějaký hráč, předpokládám. Okay, ale jako pěkný to tady. Nebo tady bych mohl mít nějaký úplně mikro domeček. Okay, já to chci fakt najít nějaký nejlepší místo, protože tady chci mít fakt nějakou velký dům, jako nějakou velkou bejsku. Na velkém bejsku potřebuji velký místo. Yeah. Ahoj. Zdravím tě. To je, já jdu. Oh. Ty. Já mám tady youtubera.
mám pár takhle. Počkej, já mám vlastně víc pár takhle, že? Počkej, kosmetik. Já myslím, že můžu mít víc pár takhle, když mám... Jo, já mám všechny odemčený. Jo, mám hrozný pink, ale tak můžu si to všechno vzít, že? Víš co? Můj pink to nedává. Oh. Okej, okay, ale já vím, já můžu mít ještě redstone bar. Tos. Ne, jedna, to je takový trapodný. Čekej, já chci vyzkoušet jednu věc. Já chci ty srdíčka zaprý. Jo, hard, tady. A chci, pet, ne. A počkej, já chci peta. Endermite na tému, to je trafí, já chci něco lepšího. Golem, Blaze, Cat, Sheep, Horse, Villager, Skeleton, no, a Wolf. A tak, možná je tady stran, ne, není, a já jde. Banner můžu mít na hlavě. Nice, ty jo, ale jako mají to fakt vymakat, no. Ne, ale počkejte, já chci něco jiného. Já bych chtěl Blaze. Yeah. Jupi. Oh, kámo. Ty skinny. Tak se mi to líbí. Já mám pink 3000. Co se děje s tím pinkem dneska? Přitom OBSko jede úplně v pohodě. OBSko jede úplně normálně, jen to jako asi YouTube má nějakou novou věc. Jo, Molikorn se napojil. To samý lidi s Kvéplem. To je pěkný, no. Jo. Jdu. Teda můj pink není úplně nejlepší. Mě se jako bude zajímat, co se děje. Děkuji za odběr, Dominik. Děkuji moc. Takže, kam moje FPS camping to nějak dneska vůbec nedává, co se děje? Pojďte X, kdo chce, to je úplně nejlepší kit, co tady je. 30 FPS GG, no jako jo, no. Já normálně měl třeba kom těch 150 a dneska jsem to nějak vůbec nedávám. Kuba XD, jsem zpět, děkuji ti moc. Pojďte, X. Ale dobrý, FPSka jedou. Ne, já jsem... Proč jsem na svorde, když jsem chtěl Xky? No kámo, dobrý aim. Oba. Co to je s tím FPSka? Já to nemám rád dneska. Mě ten počet štrolí. Jsem zpět. Nejde se mu překvět. Měl bys. Jako máš verze, hele? Pojďte exky někdo. Doufám, že jsem to napsal třeba blbě ještě k tomu. Ale měl by si tě malikorně jít napojet. Úplně normálně. Stačí MC. IP máš připnutou a... Stačí se napojit, no. Měl by to jít. Takže moje exky jsou po mé nejlepší kit na
a 1.9 PVčka. Teda co už není tak pozitivní jako moje FPSka dneska. Jaj, to jsou lagy dneska, co to je? To se mě necháváš, ale dobře. Já ti to uznám. Kamo, tak ty mi docela dáváš, no? Ahoj, mám like, asi noob, děkuju. Děkuju, co k tomu říct, děkuju tě za like a za to, že jsem... Děkuju, co k tomu říct, děkuju tě za like a za to, že jsem noob, to už ti tak neděkuju, no. A good game, no. Jaj, kolik vás tady je, hoši, to jste všichni ode mě? Sože. O, Molikorn! Je tady Molikorn, hoši. Paráda, pojďte exky ještě, to jsou nejlepší. Vypla se mi hudba. Asi se blbě vys... Já nevím, mám pocit, že sousedi asi stahují jako... nějaký... gigantický soubor, nebo já nevím, co to je. Z toho filmu všichni. To je ale jako pěkný, všichni tady ze streamu. To je parádička. Jenom teda to, že... jdu X, paráda. Bronz 2, to bude Náťa. Já to je ten... Ale jako možná bych taky měl něco dělat, protože já dostala jsem 11 ranků v mínusu. Co to je? Teda můj ping není úplně... Hej, co to je? Já to nechci. Ale všechno jede úplně v plynu a jenom... Okej, okay, ale stream by měl jít v pohodě, takže to je dobře. 9 lidí, zdravím všechno, že? A můj ping teda... ale tahle mapa to je úplně jako masterpiece. No, ten ping, co to je dneska? Ani se nemůžu vymluvit na server, za první, protože... mám tady youtubera za druhý, protože všichni se mají v pohodě ping. No, jsem netrefil ten kryt, ale good game. Čus, zdravím tě. Jaj, to seš ty, zdravím. Jak se máš, jo? Teď jsi tady dlouho nebyl. Okej, okay, zase tenhle náťah. Hele, můžeš se napojit na server, jestli chceš. Já myslím, že jsi byl nahý, už. Škoda. Ale good game, hele, to si dobře zahrál. No. Ok, pojďte někdo tridenty. To je fakt dobrý kit, podle mě. Děkuju za takový ty emoji, I guess. No, ok, tenhle kit je fakt dobrý, to mě reálně fakt baví. Teda, jelikož hraju 1.8 PPčko, 90% co hraju Minecraft, tak... tohle není úplně nejlepší, ale... a, no, chtěl jsem říct, že to se mi povedlo, ale... ok, pojďte ještě Trident, to je fakt dobrý. Hele, mám se dobře jak ty. Teďka jsem přišel jen, co budu, já nejdu hrát. Ok, a mám se dobře, ale to je dobře, že se máš dobře. A ty jsi free gap, no. Kamo, co? To dá takový damage. Čau, jak se máš? Zdravím tě a mám se dobře. Doufám, že se máš dobře i ty, ale jak se máš ty? A jestli hraješ Minecraft, tak se klidně můžeš napojit za náma.
Na server máš IP máš připnutou a verze 21. Kam to je matoucí, jak tady se tisklo. Hej, to nemůže dát takový damage. To je, ale hrozně dobrý kit, mě to fakt baví toho. A Messias potržičko Messias. Ok, ale free gap, no samozřejmě, jinak to asi nepůjde. Tak, co kdo seš? Hej, ale jako něco dáváme na tý jednom jedna devítko MPHPčko. Jako ten aim teda není nic moc, ale jinak dobrý. Ok, good game. Ale jako duely jsou tak hrozně dobrý na tom serveru. To je jakože insane. Sice 1.9 PPčko úplně nemusím, ale na tom serveru mě to hrozně baví. To bude tím, že jako je to fakt dobrý. Já nevím, co k tomu říct. Prostě se napojte a vyzkoušejte si to sami vše. Ale tak to, není to zase tak hrozně na tý 21. IPPčka. Docela to jde. Každopádně teďka začíná být chvíle, nebo ok, teďka ještě ne, omlouvám se, něco neřekl. Ok, good game, ale to se mi povedlo, to se mi líbilo. Ok, tridenty, to bude asi můj oblíbený kit toho. To je tady Messias potřítka. Ještě jak je to rychlý, tak je to fakt dobrý. Kámo, tady slohovku jste to napsal zase někdo. No a toho se mi teda vůbec nelíbí. Musím se zeptat, teď mi vypadlo. Stránka nebo moc, co... Jako pozice, nevíš teďka, jak se jim jmenuje. To je ten, ne? Nova skin. Tam to ne. Mám taky pocit. Ale v pohodě, taky se mi to někdy stane, že... vypadá nějaká taková základně, kterou používám každý den skoro. Na ty FPSky jako dneska nějaký dropper, co to je? Ok, já zase musím jas. Poslal jsem ti dárek na dis. Po streamu se podívám, já teďka nemůžu, každopádně mojí reakci, já jsem mega těším, co jsem poslal. To bude zase nějaká šílenost, jak to vždy děláš. Ale děkuji ti hrozně moc, už dopředu, no, ať je to cokoliv. Dobrý, čau. Good game. 9 lidí, zdravím vás všechno, že? To jako v tenhle čas, a na to, že to není poslední stream, co já pánem se takovýho, tak je velmi slušný, takže vám všem děkuju za to, že tady jste a hraju proti Messiasovi zase. Jejde. Pojďme dát ještě 10 lidí dneska, ale my to jak LMC, jako od týdnu, co tady jsou duely, to je insane, mě to brutálně baví. Osmičku můžete čekat víc streamů, samozřejmě bude i jedna osmičkový stream, protože pořád jedna osmička je jako moje prostě prime verze, ale tohle, to se mi líbí. 10 lidí, zdravím vám všechno, zdravím. A já se možná dostanu i na to, abych nebyl v mínusu.
I pink mám dobré, už všechno padá, aha. Len pojď a co? Sword? Jeda, no tak. Rozlučil se se mnou. Ahoj Pokébek, jak jsi, zdravím tě. Zdravím. Jak se máš, no? Doufám, že se máš dobře. Jakže můžeš si napojit na tenhle skvělý server, kde mám YouTubera, Mythical MC, IP máš připlou a je tady teďka asi 20 lidí, nebo 16, I guess. Jenom na duelech je 6 lidí a jo. Právě mi tady nějaký borec drží, takže. Já to hodnotím teda jako hodně kladně. Okay, tohle je lepší. To jsme mesiac. Tohle možná bude jeden z mých nejpopulárnějších streamů, hoši. To je, dneska to fakt jede. Děkuji vám všem moc a kdo ještě nemá like, tak určitě dejte, budu moc rád a ještě pojedem tak hodinu, takže úplně parádička. A pan Mesiac tady? Mě právě dal kritik, ale zabavuje. Jejde. Ty FPSka zase má nějaký velký problém asi. Co tady má ještě zajímavě? No armor. Pojďte no armor někde. To bude zajímavé. Jedná se Joši. Zdravím vás všechny. Zdravím. Budu moc rád, když dáte like a odběr nebo se napojíte na tento úžasný server. IP máte připlou a verze 21, je to super server a mají tady duely a všechno a teď je tady asi 16 lidí a jenom na duelech je 6 lidí, takže to se vypadí. Krystaly mám mít, jo. Tak co je mrtvej, no? Tak aspoň náš free kill, no. Co jsem to udělal? Proč vyhazujem to tam? Jede. Ne, já jsem tady nebyl, hej. Já nevím, jak se to hraje, ale jako tohle vypadá docela dobře. Ale teďka jako mi taky rupnout tam. Kam ale jede. Počkej, to ne, takhle nehraju. Má to slo... Jde, ne. Kam ale, jakože... I ty krystaly tady jsou dobrý. To sice nehraju, takže to moc nevím, ale... Je to zábavný minimálně. Mythical MC on top? Přesně tak, no. Co to bylo jako? OK. Je to i Prevares? Ano, je to i Prevares a jo. Určitě se můžeš napojit, ale. Mimochodem, Drezy se nás jsem ti za tohle stream už aspoň 6 lidí nový na server, takže já myslím, že jsem splnil svůj účel. Pojďte někdo uhácet, to bude sranda. Okej. To vypadá zajímavé. Jenom bych tady ještě ocenil jednu funkci a to upravování těch chvíl. No je možný, že tady jenom a... Já musím se to našel ještě. Jde to aj se zváres? Ano, jde to aj se zváres. Okej, okay, ale já nevím, ale mě to moc nejde asi. Kam a teď vidím na obrázku, že to třeba brutálně seklo. Takže omlouvám se vám všem, že to vybrá jako Marvexový video, když byl jako jedno z prvních Marvexových videí, ale je bohužel. Thank you.
Ano. Může mi, ne, verze je pouze 1.20. A mělo být i 1.21, mám pocit. Teda 1.20.1. Tamo Adam je tady drtí. Ale zapalil se sám, to je pozitivní. Tamo ne, hej. Je mě fast tak po... Aha. OK, já půjdu asi Trident, no. To bude, to bylo stejně nejlepší. Trident. Hele, drezuji mimochodem, ten Trident je úplně perfektní. Je to i na 1.8, ne, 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 jenom na verzi 1.20. Crystal Pata. Je další, ale jako... Fuj. Nemám to ráno, že? Já jenom to má slow falling. Už to není napsaný, ne? To je podvodný enchant. Ach, já jsem fakt amatér, už neberte to vážně. Já to dělám pro srandu, jakože 1.8 je... Podle mě teda, nebo minimálně mi jde o dost líp, takže jo, toho se teda jako hodně nepovedlo. Byl jej, no. Je ty exky a Trident byl nejlepší. Hlavně jdeš něco? Ano, jdu Trident. Teda až... Já už jsem tam nejde. Zdravím 8 lidí, Joši, zdravím všechny. A majitel se napojil. A kámo, Molikor. Máš to YouTube logo, to nějaký postížen trochu. Ale chápu, jak to bude, a budete. Trident, ano. Pojď to Trident, jo. Prosím, Trident, molekorné, někdo. Jak se máš, Vlaďka? Vlaďka. Promiň, nevím, jak to číš. Let's go. No, Master asi úplně nezíská, možná i kdyby to bylo na 1.8, ale tak teda neviděl bych to úplně tak nadějně, ale... Ale docela bych ocenil, že by někdo šel konečně ten Trident. Děkuji. Já jsem šel exky? Nebo mi purple majitel? No to je asi jedno. Jeden Trident, čekej. Tak později, už jsem s majitelem. Já je on mi purple majitel totiž, no. Okej, a to bylo pěkný kryt tohle. Hej, ale jako bouse bomb tady. Můžu ti dát bomb. Jejdo, kam, ale tak... Ne, prostě mi se tak dařilo do teďka, já zemřu na to, že... Ne. OK, good game, podle mě jsem udělal... OK, GG. Wow, vás tady Joši. Vyjedete. Každopádně, pojďte někdo Trident. Trident je úplně libuška. A Vladko prosím napojil.
Hele, Drzy, já myslím, že tolik lidí si na jedné maničkách ještě nevidou. Dost rychlo se blížíš k i 400 subs. Dobře, no ano, blížím se, ale děkuji tě. Nebo zdravím tě, M-Fox, zpátky. Ale jakože Drzy, tolik lidí jsem ti přitáhl sem. Pbere, tolik lidí. Já myslím, že bych se měl docela povýšit. To je ale jako... Minimálně tady Pbere, Molikorn 13, Vlaďko Pro, Kupci pravděpodobně. Potrčíkem se asi úplně ne. Adam. Jakože... Teda Adam nevím, to je, ale myslím, že jo. Takže, a ještě tady byl předtím Poké Pikachu všichni, jakože plním svůj úkol, hele. A zdravím 8 lidí, že pořád, tady je, dneska to fakt jede. Každopádně, tenhle kit mě hodně baví. Když je to teda na 21, a jo, to je jede. Pojďte ještě to. Aha. Prejže L. Děkuju ti. Kámo, ale já tady dostávám docela jako pecky, jo, to je. Já jsem Pbere, já vím, no. Děkuju ti za to, Elko, jako povedlo se ti to. Mám Origo, já vím, ty jsem psal. Já jsem to Bola. Já jsem ten, jo, ok. Leone, pojď něco, budu chodit teďka, tady Trident, takže kdo chce, tak určitě můžete jít Trident. No, konečně, to bylo pěkný, to co? Až na ty dvě srdíčky. Trident, Molikorn. Trident. Pojď něco? Já jdu, já jsem tam. Aha, tak teď. Ne, aha. Mám. No dobrý. Molikor. Tak pojď, hele. Můj střihač. To je. Hej, ty hrozně spamuješ. OK, můj stříhač, ani půlku. OK, půlku, ale... Možná stříhačný, tak je, ale... Ne, OK, promiň. Ne, omlouvám se, ale... Jsi super stříhač, fakt. To umíš hrozně dobře. Au, OK, pabere, to... Budu možná trochu problém. Dobrý, nebude to problém. Good game. OK, ale... Jo, to vypadá funkčně toho. Pojďte Trident je úplně na topu, hoši. On vaří, já vařím, Mareče, jde. Já vařím. Tak mě nech vařit, Marečku, prosím. Buď hodnej kluk. Prosím, buď hodnej, jo, já jsem na tobě taky hodnej. Pojď poslední, můžem klidně. Že pojďte pozdět stream, který mám aspoň 15 lidí. No, ale Molikorn, ty musíš pomalej klikat, když jsme na 1.9 kolem PvPšku. Jinak to nefunguje. Dobrý, good game.
Sorry, mám nastavený boomeru, že keď někoho zabijem, kam ne, já se to rozumím. Zabijem, napíšem L. Grazel, tak to si vypni, ale... 19 lidí na serveru, tečka, paráda. Já i oni spadli na venčky asi. Jo, my jsme to schodili. Marečku, necháš mě vařet. Já mám zase strašen. Ale jako Mythic LM se hodně jeden tady teďka. Drizzy asi jako máme trochu problém. Kámo, to je šílený, kolik vás tady je teďka. Ok, tak Drizzy pak mi napiš, prosím tě. Já jdu dnes na survival, se podívat, co tam kulišáci vyvádí. Nedáme SG? SG nejdu, sorry. Ten na stream bude čistě Mythic LM. Ale nemusíte se bát, hele, příští stream bude nějaký 1.8 PPčko pravděpodobně. A jo, umírám pod vodou. Nikam to nebudu dělat. Vydrž, jasný, jasný, v pohodě, není problém. Jenom PPP berme ten, vaneš? A nějakou vyšší moc tady nebo co se děje? Ale jako jo. I tady je to super, ale... Jo, ale PvPčko teda jako... minimálně pro mě je o nic lepší, no. To opravuje? OK. Počkám se, jo. Stačí jen vydržet? Není problém, ale já v pohodě. Jsme to přetížili, ale. Aspoň máš důkaz, že dělám kvalitní reklamu. Přijal jsem tě, tak. Je to vaše umělecké dílo tady. Myslím, že úžasný. Teda ty FPSka nějaké jako nejdou dneska. Co to je prostě? Hrozně to dropuje. Někdy mám 150 a najednou mám 20. Nějaký divný dneska. Co to je s těma FPSka? Normálně mě jako 200 a dneska to nějak... Nějak to nejede. To je teda velký problém.
Já si počkám na dojem. Je tady i víc lobby. Může být 17 hráčů, když je... Ale nic mi neřek. Hele, Drezi, nepojdeš ještě na chvilku volat třeba? Nebo takhle, chtěl by někdo... chtěl by někdo jít do kolu? A už tam jeden člověk, já to asi developer, co? Developer, hej. Rebelinka, co to je? Já mám až kolem 1000 až 2000 FPS. No tak... To je nějak podezřel. Můžeme? OK. Tak jo, Čekajte už několik, já se potřebuji nastavit tady trochu zvuk v obrázku. Teda v obrázku, na Discordu. Já mám u vás třeba 50 zpráv, co to je? Zdrem, hele. Tak co, kde nastal problém? Problém právě nastal v Elu. Musím přes custom. Ale ono vlastně byl problém v tom, že ti to nepřidávalo a neubíralo. Takže to je to propadlo do databází, ale teď to jenom to znamená napravuje. Jakoby on má na starosti duale, že jo, takže... Rozuměl jsem ti to tak polovinu, ale budu dělat, že to přesně rozumím. OK. Takže jsme to asi přetížili, předpokládám. Můžu s vámi za chvilku, hele. Brzy. No jakoby nepřetížili, ono vlastně, že jo, my se to pokazali s tím, že jsme udělali tu databázi, ale budeme to opravovat, že jo, teďka. Jo, OK, tak jo. On to jakoby to znamená opravuje. A za jak dlouho to tak bude? Hele, do 10 minut to je na 100%. OK, tak to je pohodička. Hele, mimochodem, můžeš se přesvědčit sám o tom, že jsem ti dones dneska na server aspoň 5 lidí, takže doufám, že jsem to splnil. Ale jo, viděl jsem. Za šíleně děkuji. Jo, já taky děkuji za to, že tady můžu být youtuber. Ale nicméně, teďka ve středu bude proběhne konkrétně důlech update, takový menší. OK, a bude to mapa, nebo může nějaký leak tady na stream? Ale bude to i více map, ale bude i nový cap. OK, tak se těším, hele. Můžeme se někdy... One shot. Jo, jedině, kdyby si chtěl, tak mi napiš tvůj kit a přidáme ho i v tom update. OK, tak já se na to podívám, hele, možná to nebude takhle rychle, protože to budu chtít nějak víc rozmyslet, ale mohlo by to být dobrý, jenom bude trochu blbý, až mi v tom bude drtit někdo jiný. Ale s tím, že já vlastně ještě potom plánuji, jakoby já mám v plánu i box fight a UHC rany, ale to ještě nějaké v budoucnosti, ale... Jo, box fight by byl dobrý, no, ten je teďka hodně oblíbený, nebo, no. To by server mohl ještě oddál, jako boost, no, prostě. A vy máte nějaký vlastně TikTok, nebo něco takového? Jo, tam dávám většinou novinky. Aj, tak to se podívám potom to. OK, paráda, hele, tak já tady mám další zájemce do call, takže děkuji ti a jo, čau. OK, tak čau. To si děláš srandu, BTX. Tak to je hrozně pěkný.
Tak BTX, jestli jsi ještě na stream, tak ti hrozně děkuju. Jo. To je insane. Ale to je hrozně pěkný, to je jako určitě využiju. Každopádně, teďka teda... Jo, kdo chce, takový může normálně zavolat, kdo má je v kolo, někomu to přijmu. Ne, ale jako, to je hrozně pěkný, jak jsi to udělal. Okay, tak můžete se těšit na... Okay, já to nebudu líkat, ale je to pěkný, ale... To je hodně pěkný. Okamžitě ukládám, to je šílený. A nebo že můžeme jít do místnosti na mém Discord serveru. Je. Zdravím. Jo, ahoj. Čau, jak se máš? Budem si něco hrát společně, ale hru na notebooku. Takže mi to nepůjde vůbec. Okej, okay, není problém, ale každopádně teďka... budu jenom na metikálce a duely jsou nějaký rozbitý, takže... Aha. Co jiného by to chtěl? Tak nevím, chceš jít na jiný server nebo ne? Ok, tak na chvilku asi můžem. Ok, ale nevím, jaký kvéplej už není. No, to je docela problém. Já mám jakoby 21, takže to bude taky asi docela problém. Nebo pojď na... Mythicalem třeba pojď na survival a dáme se jen třeba kamerý zbraně a můžeme fightit. Dej tvůj Discord server, máš ho v popisku kanálu, hele. Okej, okay, jsi tu někde? Okej, jsem tam. Yes, tak já ti... Pošlu tu kváru. Tady je nějaká šílená bajska. Co to je? Je paráda. Není nějaký questy? Co to znamená? Typuji, že to budou questy nějaký. Já nechci dát questy. To nemusíš, jo? Nemusím. Já i ty seš naspavno, aha. Tak pojď teda to bylo normálně. Omenu rozpravu, tak to předpokládám, že ovládáš. Ahoj, já jsem tu nový, nebo nový tu, zdravím, že hele, zdravím. A jo. Já mám tady není PPčka. Ej, ale to tady neplatí, ty máš jako jeden nový věc. Ne, já ti dám něco jenom. Ty mám tvůj meč? Já ti něco dám samozřejmě, jakože, aby to bylo vyrovnaný, jen tady nefunguje PP. A nejsme v nějakém to, a nejsme v nějaký, jak se to jmenuje. Resce? Pochybuji. Tady to podle mě prostě jenom nejde. A nic. No tak, tak hele, někdy příště můžeme, ale teďka já půjdu volat s nějakým dalším teleportem, že okay. Je.
Takže děkuji ti za rozhovor a... Čau. Já taky dík. Čus. Paráda, další týpek, budem speedrunovat servery jako někdy dřív, jo. Molikorn, ten by si s náma určitě rád zavolal. Že? A nebo Vaflík. A nebo Vojtas, no to je ideální. Ok, to bude možná špatný nápad mu volat, ale... dobrý den, hlaseš na streamu. Takže to tady streamujeme ještě, jo? Jo, je to povinný. Je to povinný, ok, co chceš? Hele, víš, jak jsem měl Love Games? No. Tak mám teďka změnu, víš, kde najdeš ten nejlepší survival na světě? A kde bys měl všechny streamy dělat a speedrunovat to tak? Speedrunovat? No jasně, na serveru, to se vyplatí. Jo, na vašem serveru. No není můj, ale je dobrý, doporučuji, ale. Jo, jak se jmenuje? A Mythic LMC. Co je, ho? Co? Co to je? Jako, já vím, že jsi nevzdělaný, jo, ale... Doporučuji se napojit, je tady teďka 19 hráčů, je to úžasný, takže doporučuji. Jaha, ty tam máš youtubera. Jeda, no možná. Možná, jo. Ne. Dobře, ale doporučuji se napojit doma. Jo, myslíš? Jo, vyplatí se to, hele. A proč? Protože... Tady najdeš dobrou komunitu a originální duely, jo. Duely, originální. A máš tady... No to moc originální není. Náhodou, tady mají úplně skvělý kity a mají tady survival, na kterém máš spoustu... Máš tady vlastní texture pack a máš tady spoustu... Proč tam hraje jeden hráč, WTF? Co? Proč tam hraje jeden hráč? Jak jeden hráč? 19. Teď tady... Jak jeden hráč? Jeden hráč je floby. Co? Ale doporučuji se napojit, ale je to... A proč jako už neexistuje Leon Games třeba? Došly peníze. A sponzoři. Aha. Ale jako mám pro... No tak jako to se nedivím, když nemáš ani donaty. Děkuji, mám pro tebe inovativní nabídku, jo, a... No. A to, že se můžeš napojit, jinak možná nemám donaty, ale aspoň nemám dva lidi na stream, jako někdo, teda. Ne, dobře. No nic, no ne, ale jako jenom chápeš. No, jo, chápu. Jako já nejsem streamer. No, já vím. Na jakou to je verze? 21. Ty vole. Aha, takže ty chceš jako duel proti mě. Jo, jasný. 1.9 pvčka, no to... Jsem asi docela prohrál. To je tvoje. Jen teďka duely se opravou, protože... Nevím. Ale aha, už to, takže... za 5 minut to prej bude, no. Ale než dobře, to tvůj počítač se rozjede, tak jako... Můj počítač, a na čem si myslíš, že teď volám? Nevím. Tak to, hele, tak to, aspoň mě sledujou dva lidi, ale píšou do chatu, neříkám nic. Jaká je IP? Mě se nechce kopírovat. Jak nechce kopírovat? Máš jí, Já vím, mě se nechce kopírovat. Dobře, asi skopíruju, hele, jo, že seš to tady. Jo, to jo, děkuji, hele. Já myslím, že si to zasloužím, já jsem takový hodný, že? No to jo. Ty úplně, cípáš tam, co to je? Pomoc, kým to volám zase? Kým to voláš? Já nevím. Jako... S youtuberem, který má za jedno video, kámo, skoro 1000 zhlédnutí už. Jo, to jsem viděl, no. To nejde skopírovat! Jak to? Starolce? Co to... OK. Neovládáš takový... MC tečka... Já ti to pošlu do čeho. Co to je za název?
Ne, to je IP. Už to jde? Jo, díky, Drezi. A mě si nepřečetl. Jo, lol. Aha, děkuju. Děkuju za skvělý příspěvek do toho chatu, děkuju. Vážím se tam. Hele, jako upozorňuji ti, že jedna devítka IPBčko úplně neovládám, takže... No, já jsem viděl, že neovládáš ani jako... Jo, aha, děkuju. Jako ani jedno PHPčko, víš. Jasně, aha, to je. Děkuju ti, hele. Nemáš zač? Jo, nemá... Tak jako já jsem takový výhodný, víš co? Jo, to... To je obce výhodný, protože toto je vaše první hraní, kontrolujeme vaše připojení! Oh my god. To je za server, kámo. Na čem to hraješ? Hej, dostane aspoň YouTubera. Já tak ban. Hej, ty chceš, abych to tady připojil, abyste mi mohli dát ban? Tak jako, aspoň bude mi někdo free ban. Ne, dobře, ale... Free ban, jo? Ne, jako, nevím, za co? Musíš být hodnej a nedostaneš ban a možná dostaneš YouTubera, když budeš točit videa, což... No tak se seru. Ty jsi natočil, jo, nějaké videa tady z toho. Já vždycky jenom vidím Kveplay končí u tebe jediné video, jo? To je všechno, jako co se mi doporučuje, jako jo. No. Jseš v těch duelech? Jo. Čekám tady na tebe, mají tam už pána chystaný ban. Ban, jo. Tak co, jak hodnotíš tu náhledovku? Je to dost pěkný, ale jako děkuji, že? Jako náhledovku, jo. Ne, ale... Jako já nechápu, protože mi posíláš random. Já ti neposlal nic. Ty jsi mi poslal random stream, asi tam nikdo nebyl, tak jsi mi poslal. OK. Kámo, nebo... víš, na kolika těch serverech už jsem měl YouTubera? Nevím, ale já taky nedostal. Hrálo tam o hodně víc lidí, no nic. Asi proč, jo? No, Jo, už tady je. Já ti tam tak... duel. Pojď normálně co na X. Co duely? Pojď na X normálně. X? Pane bože, ty nehraješ Swordy, jo? Co to je za kit? Buď šťastný, že žiješ. Já pouze poslouchám, no, okej. Kámo, ty jsi to přečetl až teď? To tam bylo třeba, kámo... Je mi 10 minut dozadu. Sekáš se. No, jakoby ty se sekáš spíš. Spíš ty kam, proč tu není meč? Proč tu není meč? Holku, já jsem teďka trénoval. No, ale meč, kámo. Vůbec. Okay. Pojď teda svor. Okay. Meče. Pane bože, když dám lomeno hub, tak mi to okej. Okay. Proč jsem zemřel? No to je jedno. Sword, jo? Okej, okay, jsem tam. Gratuluj. Co to je? Okej. Okay. Není jako něco jako X a Sword, aby to bylo i něco pro tebe? Tak jo. Jako hele, trochu se sekáš, kámo, kde bydlíš, co? Ho! Pojď na to, pojď! A byrem, nejde. Kazachstán. Oh my... Kazachstán! No jasně, tady je dobrá Wi-Fi, že? Víš se. No to vidím. No tak to bylo těžký. Proč jsi nehealoval? Protože za mnou běžela nějaká ovce. Dobrý, chceš ještě v něčem porazit? Jo. No armor třeba, jo, potions. Jo, tak pojď no armor, to, nebo krystal. No armor, no jakoby já jsem master, OK, ve Swordu. No. Tak ukáž, kde seš? No fajt, na to. Jede. No tak to bylo hodně těžký. No já všechno, víš co, já tě nechám. Počkej, okay, tak pojď uhádřečka, jo, to jsem taky trochu tryhardil. Jede. Musím se přiznat. Hele, já doufám, že jsi joinli ale na tom Lifesteal SMP. Jak to? Myslím, jako, doufám, že tam seš, že? Joinli. Já myslím, že jo. Jo? Seš? Já nevím. Wow, utíkej, než tě zabiju, kámo. Máš málo už. Ovečka v pavučině je vždycky tak roztomilá. Aha. Já jsem roztomilý i bez nich.
wow, wow, wow. Combo, lombo combo, bro. Vždycky Leon v pavučinách, toho úplně... Toho vždycky, jak se na něj podívám, tak si řeknu, no fuj. Jena. No. Děkuji, že jo. Pojď, musíš se strefit, ale. Fakt, aha, já myslím, že na to se nehraje. Víš co, já na to trefení jako moc nejsem. No tak jako musíš hrát jako víc, že jo, Fortnite. Jo, no. Ne, nebo díky. Kavuk. Ne. O! Oh. Easy, to bylo hodně lehčí, než jsem čekal. Já nesouhlasím, pojď ještě něco. Pojď, Co? Potions. No tak. Oh, yes! Jsou tady netherite spotky. Ty mi taky celkem tu. Dokolka bude stream? Tak, ne. Takový deal, OK. Ne, já nejsem proti tobě. Jede. No tak já se nechám zabít. Děkujem. A pošleš mi to po streamu? Já nevím, jak rychle se pošlo 5 hodin záznam. Co po streamu poslat, co? Nic to. Já vím, že ty ovce mají takový omezený masek trochu, takže víš se. Co po streamu poslat, já jsem tě neslyšel vůbec. Já tě totiž někdy ignoruju. Protože já nemluvím prostě nic na tebe, tak pojď ty poušny. No tak já bych hrát, ale no dobrý, teď jsem zabil typka. Tak jo, poušny, bum. No, nejsem tam. Zase proti tobě, já jsem zabil. No jsem tam kámo, v tom kiwi. Já vím, ale já nejsem proti tobě. No tak se nech zabít. Nejde ale jméno Duda třeba kámo. On mě nechce zabít. Co to je za server? No dobrý, zabil jsem ho. Že jsi s tím dal armor, jinak by to nevyšlo. Potion, co? Pojď. Jseš proti, no. Jseš proti mě? Jsem tam. No jsem taky v aréně. Ale nejsem v aréně. Aha. Bro. Proč není lameno duel třeba? To se dochytá. Do dělá, ne dochytá. Potions, pojď, teď. Ty zase nejseš proti mě, kámo. Ty, já chápu, že ty jsi jako takový pomalejší, jo, jako. Jako někdo tak jako je, bohužel, jo, kámo, ale prostě. Bro. Já jsem proti tomu samému prostě, už po třetí teďka, a teď ho vyfajtím, chápeš? No, kámo, chci plná 3 rány prostě. Pojď, poušny jo, za 3, a hoď to za borce, sklepuje na slux, pojď, jo? 3, 2, 1, teď. Co tam? Jo, jsi v aréně. Nejsem v aréně. Kámo, dobrý, potom pojďme speedrunning, kámo, ten. Protože vím, že ty jsi úplně postižený. Takže jedna jsou, Můžeš mě spektit třeba? Nemyslím si. A jo, můžu. No. A dobré, no tak já jsem vyhrál totiž. Tak pojď speedrunner, tak pojď speedster, to ani nevím, co je, pojď. Pojď, takové to červené barvivo. Dobře, do červené barvivo. No, tak... Let's go, oh yes, a co jsi? Kámo! Ach jo. Kámo. No. Co to je? Kámo, kámo, co to je za sračku? Jaký mám speed? Proč tady není lameno leaf? Já asi chci proto, ne. Oh man. Kámo, zkus skákat. Ne, díky. Kámo.
Tam utíká. Co to je? Jakože táta taky to si... Co jsem udělal? Ten je můj nejoblíbenější. Kamo, kdyby aspoň byla menší spíc? Co ty? Ty zalomeno příroda, ne ty vole? Ne, pomoc, ale jakože já asi umřu tady. Nechám popočet tady luk. Pokud tě strefím, tak mám youtubera, ok? Ty vole! Já nejsem majitel. Že tady Mikey 99, ty vole! Cože? Tak to je můj oblíbený kec z toho. Já úplně umírám. Pojď ještě, prosím. Ne, prosím, ne už. Jo, pojď. Kombo, pojď. Ne, ale to je na 1.8. Nebo jakože ono, to je na 1.20, ale jako má to systém 1.8. Ne, pojď na kom. Ne, to ne, prosím. Ne, já nechci. Pojď. Dělej. Pojď, tohle, spíc. Okej. Okay. To budu zase klipy, který, no, chci tam smíchy. Jo, tam jsem. Kde jsi? Já jsem na kombu. Na kombu? A? Já už jsem na tom speed. No, teď jsem na kombu, kámo. Tak pojď na ten speed. Ne, pojď na kombu. Pojď na kombu. Já ty máš to. No, to ty nemáš, co? Já nemám, no. Kámo, ty... Kde jsi? Já jsem na speedster. Já jsem na kombu. No, jsem na tom. No, na kombu jsem. A tak tam zůstaň, ne? Dobrý, zůstal jsem tu. A kde seš teda? Na kombu. Já taky. Nejseš na kombu. Přigadem jsem taky. Pojď. Já tam jsem taky, ale. Však já tam jsem taky. A nejdeš tě slyšet. Bojte se. Já tě neslyším. Už to lívnu? No, já jsem tady. Na čem seš? Jak kde jsem? Nebo... No, na čem? Na tom, já nevím už ani. Já... Já jsem taky na keplu. Ale já nejsem na keplu. Ne, ho prosím tě. Co? Co chceš? Cože? Co chceš žít? No... Já nevím, co chceš ty? No tak pojď to uhácet, chodře ještě. Já tam jsem. Nejsi na uhácečku. Já umírám. 23 lidí je tady, paráda. Já vidím 9.
ale to je jenom na Duos. Jsem na UHC. No to je na serveru, kámo, celkem na serveru, ne, prosím. Ne, ale tak. Když já šlo jako na celkově na serveru. Chce připojit. Já jsem na tom UHC, ale makej trochu. Já taky jsem na UHC, ale. To není možný. Spomni lomeno duel, kámo. Lomeno 1v1, kámo. Lomeno kid. Prostě tady nic není, ty vole. Pojď na to, pojď. Pojď. Sword. No, jsem tam. Nejsiš tam. Ne, ale na serveru je 23 lidí. Ty vole, nejsiš na Swordu. Na čem no, seš jsem teď? Tam. Na Swordu. Na čem? Na Swordu. No, no. Já to nejsem. Ty už se směješ, ty vole. Musíš být family friend na to. Nehraju na to. To bylo těžký, že? Ubral jsi mi jedno hápko. Okej, paráda, ale pojď ještě to, speed. Prostě. Speedster, no okay. Jsem tam. Já taky. No, finally. To je fakt skvělý. A musíš mi vysvětlit, proč jsi střelil tu země. To je nejlepší stream tohle. Žádný klip naše. Na to nehrám. Jo, klipněte to, jak jsem ho rozbil. To už radši klipněte, jak se směju, jak postižený. No ty se směješ, no ty jsi vždycky postižený, co jsi že? Jo, takhle, jo, tak. Já ti budu dělat. A kde máš nějaké klipy teda? Co? Kde máš nějaké klipy? Jako z čeho? No ze streamu. To... No. Já nemám. Jako jsou na kanále. Jako říkáš, neklipujte to, když ještě nikdo nic neklipl. Ne, jako jsou tam klipy, ale... Má easy. Co? Já už radši budu končit stream tohle. Já nehraju. Ne, nekončí stream, já se na ně dívám zrovna. Tak, ne. Tak, okej. Okay, ale ty, kolik to máš? Jak to máš zpomalený? Mám tam 20 vteřin, dílej. Na streamu máš dva lidi teďka, včetně mě. Tři mám, lidi. Mám tam 7 lidí. Já vidím, kámo, podívej se na účastníci. Ano. 7. No. No, vidím, kámo, dva. Jenže ty máš nějaký divný to. No ty to máš divný, kámo. Ok, já končím stream, tohle už není. To není vtipný. Není, kámo. Ten smích je top? Děkuju. Ok, tak já jdu. Je to čeho? Dobře, doufám, že jsem stream líbil, hlavně ta poslední část, to bylo úplně čau, top. Čau, doufám, že mě, kámo, ten kdo to klipne, tak mě musí povinně označit. Tak jo, tak čau. Leon to už nedávám. Já už... se k tomu nebudu vyjadřovat, že to, co se tady stalo, já, ok, ten, prosím, klikněte to někde, aspoň bude sranda. No, dobře, takže, já doufám, že se vám ten stream líbil a, bylo to jako docela crazy, no, ten konec, takže, jo, čau.